Čus, já jsem Hanty.cz a vítám tě u mého prvního let's play na tento kanál Hanty.cz. A já to nebudu prodlužovat a hned se na to vrhnem. Vytvoříme si tady nový svět, kde se to třeba jmenovat Hanty.cz. Tak. A Minecraft a hra o přežití, to nic a jdeme na to. No, co bych vám řekl, no, budu určitě natáčet další videa, protože to bude bavit. Už mám 4 odběratele, protože jsem to řekl už mým kámošům, že mám tento kanál, oni si to jako dali, já jsem jim to poslal na Skype a mě dají jenom tak odběr, ať mám něco na začátek, aby jsem to prostě něco měl na začátek. Když se to tady generuje, ten svět, tady vidíme, máme prasátka, to je super. Je to super, že mám prasátka, já to nechám ještě chvilku generovat, ať to trochu generuje ještě. To je ale hodně divný svět. Určitě půjdu někam tam. Takže já si hned vytěžím strom, ať máme. Tak. Už to bude. A je to, tak. Dobrý, teď se tady vykopeme z toho listí. Máme sapling, což je úplně suprový. Máme sapling, tak. A tam máme, a tady je ovečka, což je super. Hrají to na verzi 1.8.9. Nehraju to na 1.9, protože nějak se mě to laguje, když to mám na 1.9. Ale tak to nevadí, to mě zatím prominete, doufám. Dáme si tady to. Tak. A tady si dáme meč. A uděláme si krumpáč. Děláme si další tyčky, tak. Kde je ta ovce? Tak tady se dostat nemohla. Ježíš, tady je na stromě jedna, já jdu za tamto. A máme 3 ovečky, což je už super, takže si můžeme udělat postel. Což bude super. Pojď sem. Máme. Tady jsem viděl ovečku. Tam je vzadu, ale tam nepůjdu. A tady máme prasátka, což je super, máme aspoň hned jídlo. Pojď sem. Tak. Doufám, že neuslyšíte myš, protože to bych byl nerad, já to když tak nějak ještě to poupravím, abyste ji neslyšeli. Že já ho docela slyším a je přesto, že mám sluchátka. Si tady dám zvuky. A já aspoň trochu mám. Tak. Dám si tady. Tady si tady nakopeme těch. Já. Vezmeme si strom. No tak já si nakopu tenhle, protože tenhle strom se mi líbí víc. Nechci kopírovat nikoho. Nechci kopírovat třeba Pedra, který kope tady tyhle. A měl bych to stehleť. Tak. Nevím, jestli bych si jako zabrdil to v zemi, nebo si udělám domeček, nevím ještě. Tak. A budeme mít hned uhlí, což bude úplně super. A já půjdu do té kejvky, což jak jsme se tam objevili, tak tam byla kejvka.
což je super. A my nemáme 3 vlny. Jo, my jsme si všechny ty ovečky nezabili, co? Tak to je blbé. Půjdeme si ještě tam pro tu ovečku jednou, která tam byla. U té kejvky. Máme 29 to, což je super. A ještě tady to uhlí nakopeme. Ať máme uhlí do zásoby už. A tady to je hodně. Což bude super. Ať máme aspoň. Yes. Bude to chvilku díl trvat, než to vykopeme, ale tak doufám, že bychom v druhém dílu mohli už jako nakopat nějaký ty diamanty, jestli najdeme. Třeba v tomhle díle a v druhém díle si to nakopeme. Což by bylo úplně super. Nebo v druhém díle to by bylo taky úplně super, kdyby jsme našli dia. Či tam ta kejvka doufám, že bude docela rozrostlá. Což by bylo úplně nejlíp, co by mohlo. Tady. Tak, to je. Takhle. Tak. A ještě si tady uděláme. Moc to nepotřebujeme jako lopatu, ale tak přesto si uděláme. Tak. Co si uděláme, bychom si mohli tady to. Ještě vytěžíme tady tak jeden, ať máme něco. Ať tady jen tak ne to. Máme 11 z prasat, což je super, a tady ještě nějaký. Super, a tady hned máme ovečku, což bude úplně skvělý. A ještě tady máme tady docela dost druhů tady zvířat je. Což je super. Tak. Takhle. A já si udělám tady torčky. No asi víc. Asi víc torček, ok. Seberu nám to 8, to nebude moc. Tak a já bych se mohl hned jít sem podívat, co mám za obtížnost. Normální, což je normál. Takže, což bude super. A tady máme hned hodně železa a já se docela bojím. Trochu. Že nechci fakt jako umřít. Já to začnu tady kopat hned. Ať máme železo. Tak. Jakoby se uhlí, ať když tak ne to. Ať ne to. Ať potom si můžeme udělat ještě točky, aby jsme ne to. Jako neskolabovali bychom a umřeli bychom bez torček. Což by bylo blbý, že bychom neviděli moby a oni by nás jako viděli a zabili by nás a my bychom nevěděli, z jaké strany jsou, takže by nás zabili. Tak. Ty vole. Tady jsou 2 strany, já půjdu první tady. Na levou. Takže tady to končí, což není dobrý. Já chci více rozrostlý, ať můžem to. Možná dneska ještě si uděláme baráček, že jsem myslel, že jako tady tohle bude docela velká kejvka, že jako že tady jako zůstane v té kejvce chvilku. Tak tohle je kejvka teda na prd, ale nebyla na prd, protože je tady docela dost železa. Máme 21 železa jako takhle na první, což je super.
Můžete mě napsat, co bych mohl zlepšit a takový. Prostě je to. Ale ne hejty, protože hejtry úplně tak moc nesnáším, protože jsou to prostě blbci, prostě. Když máte hejtry, tak prostě na ně nereagujte. Prostě jsou to prostě blbí lidi, kteří prostě neumějí natáčet a myslí si, že jsou všichni špatní a prostě všem dávají blbý komentáře, že jsou blbí, natoč, neumíš natáčet a takový blbosti, což se mně vůbec nelíbí od těch hejtrů. To jsou prostě hejtři, no. Nevím, kdo to vymyslel, tady tyhle lidi, ale prostě. A už slyším pavouka. Si to stiším, protože jsem se teďka docela lekl, jako. Jo, to bude dobrý. Připravíme si meč. Spojím, že tady je spawner. Není tady spawner a já ho zkusím zabít, tak, dobrý. Dali jsme ho. Což je super. Tady to jde nějak nahoru. Tady nic. Dobře. Tady nic moc nebylo. Já si tady vykouhu ty železa. Ať máme. A tady je jich dost docela. Když bude a creeper, a to není dobrý, a to není dobrý. Au. Neutekl, trochu mě ubral, ale jenom trošičku. Jen trošičku. Ještě trochu najím aspoň. Aspoň pár. Já nevím, jestli to mám mít, protože a jako moc nedám asi, jako. Tam asi nic už nebude, to půjdeme jenom nahoru, no. A jak tak vidím, tak asi je noc, co? Takže já bych se jako vyspal. Tady. Jak to tak vypadá, tak je noc, takže já si tady tady tak, dělám si postel. Vyspíme se tady. A pak půjdeme na výpravu někam, aby jsme si mohli postavit někde domeček. Tak. Takže jdeme. A já jsem chtěl jít na tu stranu, to vím. Tady na tuhle stranu jsem chtěl jít. Půjdeme. Tak. Tak a půjdeme. A tady pavouček. A je to dobrý, že oni jako takhle nejsou škodní. A když na ně zaútočíte, tak jo. Trošku mě ubral. A já chci jako XPčka, což je dobrý. Když takto. A já bych si rád jako udělal domeček. Docela jako tady u vody, protože to by bylo fakt jako super. Že tady si hned můžeme rozrůst jako farmu. Takhle. Tak. Tak. Takhle, a já bych se tady teda zabydlel, no. Promiňte za střih, ale musel jsem udělat střih. Tak. Já bych si to tady pokácel docela. Tady ty všechny ty. Ať máme aspoň.
nějaký ty dřeva. A mě to tady popadá hezky. Tak a tady si jako uděláme takový baráček. A já bych to ještě pokácela tady. Tak, ještě tady. Tak. Dobrý. Já bych si tady udělal bloky. Tak, yes. Tohle bude super. A já si hned tady dám, kde budu mít asi ty. Kde to tady všechno budu mít. Pak budu mít. Tak, uděláme si tohle. Pak si děláme truhlu. Mimochodem 2 truhly. Aby jsme to měli takhle to chci mít. Budeme mít tady saplingy, takže já bych si udělal i takovou farmu, jako tady takhle u vody bych si udělal, takovou hezkou farmu. A nebo bych to tady nějak pokácel a nějak bych to tady to. Takže. Já si tady dám vypalovat už hned železo, ať něco aspoň se dělá. A já si myslím, že bychom to mohli udělat tady tak. Tady to dám pryč. Teď nám to tady nezavazí. Takhle. Já to budu stavit tímhle způsobem, že tady tak. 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 Takhle, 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 tak. Tady já bych šel tak. Asi. Tady to ještě budeme muset pokácet, no. Nic se nedá dělat. Takhle. Jo. To půjde. Tak. A kam tady? Tak. Tak. Tady budou dveře. Ježiš, ne. Tady tak. Takhle. Přesně tak. A tak. Takhle. Tak. A už nemáme moc. Nám to nevyjde, ty vogo. Tak to tady budeme muset trošku asi Ježiši. Tak tady budeme muset trošku pokácet, no. Asi. Protože tohle není dobrý. Jejda. Tak. Tady tak. Teď sem. Tady tak bude střecha. Jejda. Tak já si tady trochu natěžím těch stromů a vrátím se, takže zatím. Takže jsem zpátky, já už jsem si tady pár tady to dal a já bych tady chtěl mít takhle a doufám, že to vypočítám dobře. Takhle. Tady takhle schody a ještě takový druhý patro, kde bude jako střecha a bude to jakoby taková půda. Takže to chci tady mít. Tak.
takhle, když budu mít tak normálně to, jo, dobrý. Jo, to bude dobrý. A ještě jak jsem kopal ty nějaký ty, tak jsem se díval i na čas, teprve nějak tak natáčíme 19 minut a půl, myslím. A teď už asi jako 20 a něco, protože jsem to řekl docela později. Neřekl jsem to hned, jak jsem začal zase natáčet hned. A nám to zase nebude stačit, to je fakt jak na schvál. Ale bude nám chybět malinenko. Hodně malinenko. Ty vogo, ne. 1, 2, 3, 4 nám bude chybět. Cože je sakra blbý, ne. Takže ještě si tady nakopeme asi tady tohle. Takže já jsem zpět. A byl to takový střih, protože mě se hra vyrušila z natáčení. Ještě jsem to stopl, nešla tam aspoň slyšet, což bylo dobrý, takže aspoň tam nebudete slyšet moji ségru. Tak. A tak, dobrý. Tak a já jsem dělala na Skyblocku, budu mám možná natáčet i Skyblock na serveru Game Team, možná. Nevím úplně jestli jo, anebo jestli ne. A ty tam bude úplně strašná tma. Tam bude hodně velká tma. A já to úplně vím, že tam bude tma. Teď to říkám. Teď takhle bude postýlka. Ne, já vím, kde budu mít postýlku. Já budu mít postýlku tady a já budu mít tady takhle to zastřešený. Je to mít tady takhle hezký. Tak. Si potom budu muset natěžit nějaký písek asi. Ne, to nechci. Tak. Uděláme si to. Dveře. Tak. Mňam. Tak a doufám, že mě někdo nic nevleze oknem tady. Že by bylo fakt nepříjemný. Dobrý, nic mě nevylezlo oknem, což je super. A já si dám tady hned na schody první torčku. Pak tady dám další torčku. A tady dám ještě torčku a tady. Tak. Nám bude stačit. To potom udělám hlínou. To je docela dost toho písku, jak se tak dívám. To je fakt toho písku dost. Se ani nečeká, že tady toho bude tolik. Tak. Jo, písek nám bude stačit asi určitě. Písek nám bude stačit asi určitě. Si myslím. Teďka doufám, že jsem byl slyšet, protože jsem byl docela daleko od mikrofonu. A tady to bude blbý, tady to budu... Víte co, já to tady zastavím. Tady tím. Tady takhle zatím. Takhle zatím, když tak... Tady uděláme můstek, jo, a tady... Jo, tady takhle to bude, jo. Už vím. Tady bude potůček. Tady bude voda. Tady bude voda. Jo. Pojď to vidíme, jak to bude úplně hustý. A bude se to vlejvat sem, což bude super. A já to udělám hned tak, že tady takhle odkopem a tady tak. A takhle bude hnedka takhle krásně bude potůček.
ještě tady se to bude hezky vlévat. Ještě tady odsud. Tak. Yes. Tak to je dobrý, to se mně líbí. Řekněte, jestli se vám to líbí v komentářích. Že mně se to docela líbí, ale dost. Já tady dám ty dveře a prostě to bude úplně hustý, protože když takhle a prostě tak a tady takhle to a hned tady budu mít takhle hezky potůček. Ještě udělám tak. A ještě vím, co udělám. Ještě vím, co udělám. Tak. OK, tak tohle jsem zrovna nechtěl, takže se to dělá takhle. Takhle a takhle a takhle, tak. Jo. Plotek, to jsem chtěl. Přesně to jsem chtěl. A tady takhle to. No tak takhle ne, tady to musíme to. Tak. Takhle to bude dobrý. A tady budeme mít. Takhle budeme mít krásně. Tady. Kurňa. Aha, to nemůže být. Jo, už vím, jak to bude. Tady to nevadí, takhle. Bude to tady takhle. Tady takhle to bude. Pojď sem. Proč to sakra to? Tak. Takhle to tady takhle budeme rozšířovat. Jako tak, protože to, a pak to tak, jako, abych vám to mohl ukázat tak. A teď zase takhle bude, jo. Což bude úplně hezký. Tak. Yes, to bude dobrý. Tady to musíme udělat tak. Takhle to bude. Jo. Tak. Teď takhle budeme mít tak, aby tam nemohli vlízt. Takhle budeme spát v klidečku. Ani tak, že by nás někdo vyrušil. Teď takhle to rozdělíme. Teď takhle to taky rozdělíme. Tady to necháme a necháme 29 železa, což je super. A tady si půjdeme tady udělat tohle. Ještě než skončíme tohle video, protože už to je docela dlouhý, tak si ještě uděláme nějaké věci. Což bude, nechci si úplně všechno udělat, takže si uděláme meč. My jsme něco takového měli. A krumpáč. Aby jsme něco měli. Železnýho. A já bych si udělal i nějakou zbroj. Nevím, jestli mě to vyjde na všechno. Přesně mě to vyjde, takže já si udělám všechno. A už se vám rozloučím, já to tady ještě takhle rozdělím. Tak. Takhle saplingy, tady takhle tohle. Tady takhle stringy. Tady takhle tenhle hnusný kámen. Tady tohle. Tady tohle. Tady to jabko ne. Tím se najíme.
Tady dveře, no to můžeme dát do jednoho. Tady takhle ty, tady ty, tady tak, tady uděláme. Tady uděláme takhle, a ještě to bude větší. Tak. Tady to už naházím ty věci, které nepotřebuju. Tak. Já si myslím, že je to dneska docela dobrý. Já ještě něco udělám, než to ukončíme, tady tohle. No tak tady to úplně vymizelo. Tak tady to úplně, ale úplně vymizelo. Úplně. To úplně vymizelo tady. Jejda. No a ty to bude dobrý, ty jo. Tak. Dobrý. To hodně stačí. Takhle. Tak. Já se s vámi už rozloučím zatím. Takže dělám takhle. Takže já se s váma už pro tentokrát rozloučím a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím čau.